Ach to ne, Hošo. Tak to jsem nestihl. Dělej. Ach to mě ovšem mrzí. Rozťouhni! To fakt napadne hasičovu. Ty vole. To se nedá, to bude pravda. To doma nezdůvodním bylo. Pomalu. Ne, kuci. Pojďte to tady obejít. Odvaž se a běž se do mi koupat, vole. Tak se, běžte na trávu. Jasně, jde o lovce. Tam ani nejdu. Ale vstávejte, nevalejte se v tom sněhu. Tak přilezte na tu trávu. Zapasy zváně, bo. Rosy, chytni a hodně trošku výš. Přehoďte na tu trávu. Ať se nezašpiní. Nevadí. Jasně.